Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Říká se, že každý muž by měl postavit dům, zasadit strom a splodit syna. Nezjišťovali jsme, kolik návštěvníků akce Lesy bez hranic 12. října toto české přísloví splnilo. Svůj strom tady ale mohl zasadit každý, kdo přišel. Pomoci přírodě chtěla obec a obecní lesy Chotěvice, myslivecký spolek Svatá Kateřina a hostinné žije. Můžeme se na to vrhnout, tamhle si vyberte stromečky, každej dle své libosti a počtu kusů. Nové stromy vysazovali zájemci u hřbitova Karlov. Lesníci tam pro děti připravili také naučné panely a tvořivé dílničky s omalovánkami lesních motivů. Každý z dětí, když bude chtít, může si tady u nás vybarvit obrázek, napsat si jméno svoje a na ten stromeček si ho klidně pověsit. Sázel se i strom za Karla Gotta. Počasí organizátorům vyšlo. Účast tedy byla hojná. A tak od soboty u hřbitova Karlov roste několik desítek nových stromů, které tady snad zůstanou i pro další generace. Do Národního domu v Hostinném přijeli divadelníci až z hradu Kost. Divadelní agentura De Kosty hrála pro děti z městské mateřské školy a první stupeň základní školy. Sem jsme zavítali na Hostině s naším projektem loutkového divadla, kdy děláme i loutkové divadlo, ale samozřejmě naše agentura jezdí především divadla na koních, to znamená přímo na hradě Kost máme turnéové kolbiště, kde každý rok se snažíme dělat nové představení s koňma. Příští rok už budeme lítat dokonce i s dravcema, takže budeme mít kombinované divadlo, tedy koně, ptáci, a samozřejmě budeme mít i nové divadlo loutkové, kde naším maskotem je zde Eda Milota. To jsem já, ahoj, zdravím všechny v Hostinném. Loutkové divadlo v Hostinném dlouho nebylo, a tak pohádka o princezně, co hledala štěstí, měla u dětí velký úspěch. A mění se ty děti, no, strašně hodně, že už jako jsou vyloženě, jako ne takový, že by všechno zhlbli, ale vyloženě už člověk musí do nich jít natvrdo a musí se nějak projevovat. Ono to je asi tím, jak dneska funguje internet. Jsou zvyklí sbírat informace. No. Na stromech s přibývajícím podzimem ubývá listí a na silnicích s chladnějším počasím i motorkářů. Ukončení sezóny se jmenuje Krkonošské zavírání šoupátek. Motorkáři si dali 12. října tradičně sraz na náměstí v Hostinném a vydali se na 70-kilometrovou výjížďku. Pojedeme na Trutnov, Dvůr a okolo zoologický na Pecku. Tam zase bude nějaký připravený to pohoštění, nějaký ty klobásky. Tak jako v minulých letech končila spanilá jízda mužů v kožených kombinézách na naleštěných strojích v kempu Pecka u Nové Paky. Do Hostinného přilétli draci. Tradiční drakiádu pořádal spolek Hostinné žije. Opět si připravil nejen letecký den papírových draků, ale také soutěže pro děti. S tím dráčkem půjdete tady do kopce a budete po cestě plnit různý úkoly. Jo? A na pěti stanovištích seženete barevný fáborek. A ten fáborek navážete takhle na toho dráčku. Takže vy nahoru přijdete a budete mít navázané fáborky. A za to, že jste to splnili, nahoře dostanete buštíka, kterýho si tam budete moct upat. Ve městě populární podzimní akce začala v sobotu 19. října po 13. hodině u garáží pod Hlinským vrchem. Děti se od vyznačeného startu vydali plnit úkoly všipkované. Po cestě děti plnili mnoho zábavných úkolů a sbírali fáborky. Ty si pak mohli připevnit na svého draka. Malé účastníky drakiády potěšili také odměny a opékání buřtů. Letos sice nebyl překonán rekord v počtu draků nad městem, ale na rozzářených obličejích dětí i dospělých bylo vidět, že si drakiádu náramně užili. A to už byla poslední zpráva. Přeji pěkný týden. A nashledanou.